Dobrý den, milí diváci. Je pátek 12. února 2016, 11 hodin dopoledne a to znamená, že tady máme další živý vstup z veletrhu For Fishing 2016. Mým hostem je Michal Kučera z firmy MIGBITES. Ahoj, Míšo. Ahoj, čau. Rok se s rokem sešel. Co nového? Tak za ten rok se toho událo hodně, prostě za ten rok jsme připravili spoustu novinek, prostě pro zákazníky, samozřejmě za tím rokem spousta práce, který nás ten rok stál, protože byl velmi vysilující, vyčerpávající a velmi intenzivní. No a tak jsme za rok zase tady a můžeme zase povídat o nějakých věcech, které jsme tady přivezli. Ty jsi nám přines 3 produkty a mě zaujal ten pytlíček, protože aby někdo přišel s tím, že má krmení z pampelišky, to já jsem ještě nezažila. Já ti dám tady čuchnout, aby se opravdu... Abych mohla chytnout cenou rýmu. Tak, abys mohla posoudit, jak to krásně voní. Je to velice příjemná vůně, jemná, nic agresivního. Pro jaké roční období je určen tento produkt? Je to celoroční bojlí, samozřejmě ten název není proto, že to lisujeme z pampelišek, nebo že by v tom byly nějaký nadrcený pampelišky, ale prostě ta vůně, kterou to má, jak jsi říkala, velmi příjemná, velmi nasládlá, tak mi hrozně připomínala právě rozkvetlou louku pampelišku a proto jsem to bojlí takhle pomenoval. A v loni, když jsme testovali, tak nám skvěle fungovalo od brzkého jara až vlastně i v prosinci jsem na to ještě chytal krásné ryby. I kolegové chytli se na to spoustu velkých kaprů, velikánský amuři a co mě velmi překvapilo, chytlo se na to i několik trofejních sumců, včetně asi 2 přes 2 metry. Jo? Takže, což nebylo vyloženě v plánu, protože je to spíš sladší příchuť, ale o to víc nás to překvapilo. Tyhle kuličky jsou 20, to i ten sumec šel takhle po téhle malé kuličce? No, šel i po takové malé kuličce. Ono, když se s tím někde nakrmí, tak on to má pak většinou plný břicho. On se tam dají ty kuličky v tom břiše sumcovým spočítat, takže on si opravdu i takhle malý kuličky. Nás překvapilo, že zrovna do takovýhle sladký příchutě, že ty úlovky těch sumců nebyly vyloženě náhodný, že se opakovaly a celkem nás to překvapilo. Na jakém typu revíru to bylo? Tak ty sumci byly na různých revírech, chytl se na Labi ten největší, pak to bylo na nějaký pískovně, jestli si dobře vybavuju. Myslím si, že i na Orlíku se chytil jako velký sumec na to. Kapři byly různě, od nejvíce samozřejmě zase těch velkých kaprů přes 20 kg se na to nachytalo na Labi, ale mě to fungovalo zase na pískovně, kolegové to měli na přehradách, takže na různých typech to fungovalo. To mě právě zajímalo, jestli to nebylo třeba na jednom jediném konkrétním revíru, kde ty sumci jsou zmlsaný, nevidí co by, anebo jsou tak vyhladovělí, že už nemají co, ale takže bylo to z různých dobře zarybněných revírů. Bylo to z různých vod, typologicky bylo to samozřejmě ze svazových revírů a bylo to z typologicky odlišných vod, jak ty kapři, tak ty amuři, tak ty sumci, takže protože my vždycky, když vyvíjíme něco novýho, tak to testujeme na různých vodách, aby člověk měl prostě odezvu z různých prostě typů revíru. Co si nám tady přines dál? Já tady vidím takhle fialové kuličky. Já myslím, že na to by se dobře lákaly holky. No, proto jsem to přines. Jako jsem myslel, jako když jsem neviděl, na co tě nalákat, tak jsem přines tuto fialovou. Takže to je vlastně náš nový produkt. My děláme mirabelky, což jsou malý bojlí, děláme už několik let, ale to jsme tomu dali ještě takovýhle krásný fluokabát. Máme 7 různých druhů, 7 různých takových nádherných barev. Jo, a právě tobě jsem vybral tady tu fialovou, zrovna švestka, která je vlastně prakticky naše nejpopulárnější příchuť, pikantní švestka, nejpopulárnější bojlí. Takže teď to máme i takhle prostě v takovéhle variantě chytací, jinak to děláme ty mirabelky i v sáčkách, vlastně, kde nejsou takhle ve fluo obalený. Já si vzpomínám, že v loňském roce tady byl Karel Nikl se švestkou. Je tady nějaká inspirace od něj, anebo to byl nezávislý vývoj? Já tu švestku jako takovou už mám asi 5 nebo 7 let, to jenom jsme udělali takovouhle tu fluo verzi, ale pikantní švestku už máme asi minimálně 5, 6, možná 7 let, takže to není z mý strany inspirace určitě. Dobrá, co ten třetí produkt?
No ten radši nebudu otevírat, aby ti nevoněl. Možná spoustu rybářů zná játrový prášky, to nazýváme ultra liver, vlastně je to játrový sypký prášek a pak je tekutá složka, to jsou tekutý játra a ty rybáři dohromady si u toho vlastně z toho dělají obalovací těsto, ale je s tím strašně nepříjemná práce, prostě jednak to, jestli to na vteřinku to otevřu, aby jsi měla představu, jo, ale smrdí to jakoby, lepí se to na ruce, je to hrozně nepříjemný, i když je to účinný. A my jsme několik, no už to tady cítím, jak to tady jede. Já se omlouvám, já to taky cítím. Asi s tím budeme mít trošičku problémy. Asi. Tak snad to dokupy dáme a prostě nějaký roky jsme pracovali na tom, aby jsme byli schopní vlastně nabídnout rybářům už hotový těsto z toho, který vlastně jenom vezmou a obalej to. Aby se s tím nemuseli v uvozovkách matlat. Jo, myslím, že jsme teprve druhá firma v Evropě nebo dokonce na světě, která je schopná z tohohle játrového prášku vyrábět hotové těsto. Jo, protože technologicky je to jakoby dost náročný a obtížný. Já se vrátím ještě k té pampelišce. Když je to nový produkt, je to novinka, má to ucelenou řadu, jakože jsou k tomu další produkty? Přesně tak, máme k tomu, jako u všech našich řad, máme k tomu dipy, máme k tomu boostery, obalovací těsta, plovoucí bojlí, pelety, čili je to kompletní řada, tak naši zákazníci jsou zvyklí, že když máme nějaký druh bojlísů, že je k tomu vlastně kompletní sortiment, tak stejně tak i je k té pampelišce. Já teďko přeskočím na další aktivity Mikbajcu. Já jsem slyšela, že máš nějaká nová zastoupení. Máme před nějakou krátkou dobu, nedávno jsme získali zastoupení na slovutnou anglickou firmu Criston, která se zabývá především návazcema, vlascema, fluokarbonama, ale v těch návazcích prakticky je to největší, nejznámější firma na světě. Že už i ty produkty máme tady na veletrhu a samozřejmě už je distribuujeme do obchodů a máme je k dispozici. A úplně čerstvá novinka je vlastně, že jsme získali zastoupení na další anglickou firmu Nutrabates, která prostě další prostě legendární anglická značka, už jsme taky tady na veletrhu máme první novinky nebo prostě první produkty od nich, které nám došly opravdu před pár dněma a už se na ně zákazníci ptají, prostě už je o to zájem, jediný co, že jsme to prostě přišlo tak na poslední chvíli, že jsme to nestihli dát do nového katalogu, takže samozřejmě ty ceny nový a vlastně seznam těch produktů se objeví v brzké době na našem e-shopu a samozřejmě v obchodech a u našich dalších partnerů. Jaký je tvůj dojem z veletrhu? Zatuknu si tedy návštěvníky, že se ptají na tvé produkty nebo na produkty, které jsi sem přivezl, ale jaký je tvůj dojem jako vystavovatele? Tak máme za sebou prakticky čtvrtek, dneska to začalo, že jo? Nebo dneska jsem se ještě nestihl pořádně rozkoukat, ale včerejšek ten čtvrtek byl nad očekávání, opravdu vždycky ty čtvrtky, nebo aspoň bývalo kdysi, že ty čtvrtky byly takový jakoby rozjížděcí, že byl klid a že člověk tak nějak teprve se hledal, co má, co kde má a co je potřeba, bylo to klidnější, ale opravdu včerejšek okolo tý 11. 12. hodiny byl masakr, jak kdyby byl pátek, sobota. Bylo hodně lidí, dobře se prodávalo. Máme vlastně na stánku zástupce anglické firmy Free Spirit Fishing, přijel majitel a produktový manažer Pete Castle, známý anglický kaprař, a byli z toho jako nadšený, že prostě v Anglii třeba tolik lidí na těch show, který tam bývají, že tolik lidí nebývá, tak z toho byli spokojení a to jsem jim říkal, že teprve ten největší boom, že by měl přijít dneska a hlavně zítra, že teprve jakoby, že sice jako lidí bylo dost, ale že dneska nebo zítra uvidíte, protože těch lidí ještě daleko víc. Já to zkusím odlehčit, to naše povídání tady, a zeptám se tě, jaký jsi dostal nejpikantnější dotaz od návštěvníků? Už jsi měl nějakou takovou otázku, která tě opravdu pobavila a myslel jsi něco svého?
Tak přiznám se, že letos jsem asi buď si ji nepamatuju, nebo jsem nedostal nějakou vyloženě. Jako často prostě se, jako se mi stává, že se musím na tom veletrhu držet, abych jako se nerozchechtal, nebo prostě neodpověděl taky, jakoby, jak se říká vždycky na blbou otázku, blbá odpověď, takže abych stejným tónem neodpověděl. Ale letos, nebo za včerejšek si teda nic takového nevybavuju, takže asi to teprve přijde, asi mě to teprve čeká. A nebo už ta rybářská osvěta je tak velká, že už prostě hloupé otázky neexistují, co si myslíš? No, tak osvěta je rok od roku větší, ale samozřejmě ty hloupé otázky pořád existují. Já je dostávám jakoby každý týden minimálně několik po telefonu, jo, že vždycky prostě mám co dělat, abych buď se tam nerozechtal, nebo tím telefonem nekřápnul jakoby o zeď. Takže prostě ty hloupé otázky určitě existují a on to určitě přijde i tady na veletrhu. Tak dobře, tak řekni, jakou nejhloupější otázku jsi slyšel jako prodejce. To je teď opravdu v téhle vteřině, jako si nevybavím, asi to teď takhle z fleku nedám, ale prostě to kolikrát vím, že si říkám, jestli to ten člověk opravdu myslí vážně, jakoby, nebo jestli spad z Marsu zrovna, nebo jakoby to. Člověk je zvyklý, že ty lidi některé věci neví, od toho jsme, aby jsme jim pomohli, něco vysvětlili, jo, ale samozřejmě jsou věci, kde člověk prostě přemýšlí, jestli ten dotyčnej prostě umí do tří počítat, nebo jestli jo, takže pak jsou fakt otázky, které, ale nevybavuju si teď žádnou, takže nechci teď, asi ze mě teď nic nedostaneš. Dobře, tak já myslela, že by si třeba naše diváky trošičku pobavil, tak teda ne, nějaký vzkaz, nějaké lákadlo, máš ještě něco, o čem jsi nemluvil? Tak, velký lákadlo je náš nový katalog, krásný, škoda, že jsem ho zapomněl vzít sebou, v té rychlosti jsem ho tam zapomněl, máme nový nádherný asi 110 stránkový katalog, kde jsou vlastně všechny ty firmy, na které máme zastoupení, jsou tam vlastně tam kromě našich produktů, kde je ještě těch novinek daleko spousta, já jsem přivez jenom tady pár, tři na ukázku, ale je jich tam prostě řeknu 20-30 nových produktů. Pak máme tam novinky od anglické firmy Seymour, máme tam PVA program od Easy Fishing, vlastně s výrobcem, s majitelem zase tady přímo u nás na stánku. Máme tam vlastně skvělé věci od Enterprise Tackle, což tady vyrábí napodobení nástrak, Ashima, který jsou známý přece svýma háčkama. O Free Spiritu jsem mluvil, prvotřídní pruty, zase lidi se můžou ptát, je tam přímo vlastně majitel a marketingový manažer, takže můžou si tam s nima popovídat o těch prutech. Jo, a firma Taska, prostě, která rok od roku je známější a populárnější, je tam ucelený sortiment, takže lidi se tam prohlížejí, samozřejmě už to znají z minulých let, takže některý už jdou najisto. A ty nové firmy, o kterých jsem mluvil, Kriston a Nutrabytes, prostě, který samozřejmě lidi jsou překvapený, že to máme a chodí si na to dívat, očuchávat, nebo prostě už přímo i pro ty produkty. Moje poslední otázka. Kde vás návštěvníci najdou? V které hale a v kterých místech? Tak teď jsi mě dostala, to byla hodně záludná otázka. Dobře, tak já tě z toho vysekám. Je to hala 3, sektor C a číslo stánku 9. Pro lepší orientaci je tam velká středová ulička, takže v té nejzadnější části. Já vím, že je to poblíž vlastně jídelny, takže máme to blízko do jídelny. Až budete v jídelně a vyjdete z jídelny, tak na nás narazíte. Což je vlastně u přednáškového sálu. Tak, je to kousek u přednáškového sálu. Já doufám, že povídání s Michalem Kučerou z firmy MIGBITES vás zaujalo stejně jako mě. A za hodinku se tedy uvidíme s Lukášem Tomanem z firmy Respekt, což bude ve 12. No a co nás čeká teď? Teď se podívejte, jak to vypadalo, když se otvíraly brány včera, ve čtvrtek. Zatím ahoj.